Opravdové zločiny. Hezký den přejeme. Ahoj zločinožrouti, my vás vítáme v mém novém obydlí. Rekonstrukce dopadla perfektně, si myslím. Takhle, Barča se rozhodla, že všechno vybártruje, a protože má jako hodně klientů a velký dosah na Instagramu, tak barter se docela povedl, takže zařízení jako má, je to tady hezký, trošku tady profukuje, pravda, takže pro mě je to takový jako vystoupení z komfortní zóny, takový můj malý Survivor dneska u vás doma, ale máte to moc hezký, hele, jako zameteno čisto, jo. Vy, co posloucháte bez obrazu, tak byste to měli napravit, abyste se mohli podívat, jak to vypadá u Barči doma právě teď. Tak a teď vážně. Tak a teď vážně, ve studiu nejsme, to jste si všimli asi. Ve studiu nejsme. Jsme na půdě jednoho domu v Praze a nejsme tady jen tak pro nic za nic. Tady na té půdě, co jsme slyšeli, se dřív často chodilo věšet prádlo. A několik obyvatelů toho domu se shodlo na tom, že když tady věšili to prádlo, tak slyšeli kroky, slyšeli i nějaký vzdechy, pokud se nepletu. A všichni nezávazně na sobě se shodli, že to tady bylo hrozně nepříjemný a necítili se komfortně. No a potom vyplavalo na povrch, že z největší pravděpodobností se měl tady na té půdě, tam na tom velkém trámu, oběsit člověk. Takhle, my jsme se na ten trám šli podívat, vysoký je dost a udrží to asi nás obě dohromady, takže reálný to je, ale žádnou Ouija board jsme se nevzali, takže nebudeme riskovat, dobře, ale rozhodli jsme se využít tady té energie a natočit tu halloweenské vydání našeho podcastu, takže pro vás máme trošku duchařských příběhů. Je hezké, pokud koukáte z obraze, vypadáme jako, že jsme se sešli náhodně, ty máš holý kotníky a já jsem tady v čepici, ale táhne tu. Přátelé, to jsem si neuměla představit, jak moc na půdách umí táhnout. No. Mně jako nedošlo, že ta střecha dole není nějak utěsněná, takže já tady mám opravdu Survivora. Ještě, jestli mě zabavíš ještě balzám na ty, tak já už jsem prostě v koncích a už se cítím jako v Dominikáně, už se styknu, můžu tady běhat a lovit ryby. Já jsem přemýšlela, jaký příběh bych si jako na dnešek jako připravila, a je fakt, že my jsme zase těch duchařin, kromě jako manželů Warrenových, tolik nedělali. Jo? To dělá židle, prosím vás. Já bych prostě vyžadovala, abyste si dnešní díl všichni pustili s videem, protože jinak budeme nepochopení všichni. Protože se tady bude ozývat spousta zvuků. Z křeků a kroků. A tak, no. Hele, tak jo, já mám příběh. Příběh se týká balské čarodějnice. Já nevím, jestli jste někdy tohle jméno slyšeli, ale já jsem zjistila, že já třeba ne. Já taky ne. Ale reálně bychom měli. Přátelé, měli bychom, protože příběh o téhle čarodějnici je v podstatě taková jako legenda, která se vypráví z pokolení na pokolení mezi lidma a už inspirovala spoustu filmů a seriálů. A jestli pak víš, jaký je ten nejznámější? Já tuším. No. Záhada. Ano. Takže Blair Witch je založená na legendě o belské čarodějnici, ale já jsem se ponořila do tohoto příběhu a rozhodla jsem se zjistit, jestli má nějaký opodstatnění anebo vysvětlení tahle ta legenda, jo. Na počátku celého tohohle příběhu je rodina Bellových, která žila podél řeky Red River v Robertsonu nebo v Robertson County v Tennessee. John Bell, tatínek té rodiny, byl farmář, který ho nikdo neznal, dokud se v jejich domě a na jejich pozemcích nezačaly dít dost podivné věci. Takhle, úplně jim nezávidím. Mezi lety 1817 až 1821, to je 19. století, kdyby někdo nevěděl. Pustí, viď. Tak se ta rodina začala potýkat s neznámou entitou, která se teda ukazovala všem. Nebylo to jako, když koukáš na horor a vidí to jako to dítě a rodiče mu nevěří a pak se to celý zvrhne a všichni skončí prostě připoutaný ke stropu tajemnou silou. Ale ta entita se jim zjevovala všem, ale každému trošku jinak, jo. Začalo to tím, že začali vídat na tom pozemku anebo na té farmě jako vevnitř jako obrys postavy. Měl jako neurčitý tvár, byl takový jako rozmazaný. A dokonce dokázala být ta entita i na více místech jako najednou. A co je zásadní, dokázala komunikovat. Aha. A tady nastává jako zlom, který jako většinou taháš někde nějaký desky a média a tak. Ne, ona dokázala komunikovat. Normálně s ním jako mluvila. Jednou z prvních písemných studií o Blair Witch je
tak se to nazývá, autentizovaná historie Bellwitch z roku 1894 jistýho Martina V. Ingrama. Já jsem se hledala nějaký jako jeho životopis a on byl hodně rozporuplný pro spoustu lidí, protože zpracovával ten příběh a spousta lidí samozřejmě tomu věřila, spousta tomu nevěřila, takže jsi taková jako takový jako diverzant na motorce trošku. A samozřejmě, že my už jsme tak pošahaný, že on se jmenuje Ingram a ty už v tom vidíš ten Instagram, nebo aspoň já jako v té psané formě, tak já Martin Instagram. Ne, byl to Ingram. A ten se rozhodl sepsat a popsat ty události, ke kterým jako docházelo na té farmě. A nebylo jich jako úplně málo. Ta entita se měla jmenovat údajně Kate. Měla to sama jako prozradit, že řekla, že byla kdysi čarodejnicí, Kate Botsovou, a po svým teda komunikovala se všema členama té rodiny. Nejvíc se věnovala nejmladší dceři Bellových, která se jmenovala Betsy, a ta byla zasnoubená, a to si dobře zapamatujme, s Joshuou Gardnerem. A tý Kate se to moc jako nezamlouvalo a dávala to dost jako najevo. Aha. Dost po té Betsy jako šla a vyložení jako řekla, že si nepřeje, aby si toho Joshua vzala. Mhm. Takže ty se snažíš samozřejmě jít jako naproti té pravý lásce, trošku to zavání Romem a Julií, jakože obětujeme se pro tu lásku, ale začne to být trošičku strašidelný. Začneme po pořádku, jo? V roce 1817 John Bell narazil úplně poprvé na svém pozemku na cosi, co vypadalo jako pes s hlavou králíka. Pokusil se na to vystřelit, ale to zvíře se jako rozplynulo. Ne uteklo, prostě se rozplynulo. Jeho syn Drew pak vídala ptáka obrovské velikosti, jak sedí na plotě, a on se k němu pokusil přiblížit, že jako, tak tě to zajímá, jako co to je, co tam jako vidíš, tak šel k němu a pokaždý ne odletěl, ale prostě puf, pára nad hrncem. Betsy, to byla ta nejmladší dcera, tak tu strašila mladá dívka v zelených šatech, kterou ona vídala oběšenou. Prostě jdeš na procházku po tom pozemku, po té zahradě a vedle té farmy je strom obrovský. Ten má větev a na té větvi prostě vidíš oběšenou holku. Příjemný. A teď jako kromě tady toho, že se vždycky jako zjevila někomu ze členů té rodiny, tak když byli jako v tom domě, na té farmě, tak se tam děly věci, že slýchali klepání na dveře, slyšeli psí štěkot, ale takovej jako, že jak když se prostě psy perou, ale reálně tam žádný psy nebyly v tu chvíli. Nebo slyšeli jako zvuky typu, jako když táhneš řetěz po podlaze. No tak to bych se Jakože sedíš prostě u večeře a najednou prostě vedle tebe někdo táhne řetěz po podlaze a ty víš, že tam jako nikdo není a nevidíš ani ten řetěz, ani toho, kdo táhne ten řetěz. Takže začínali být jako trošku vystrašený a stupňovalo se to. Takže se pak začalo stávat, že třeba oni spali a obzvlášť těm dětem, že někdo třeba strhnul peřinu v tom spánku. Mm-hmm. Nebo nad něma jakože se zbudili a někdo na ně mluvil a máš jako takový ten pocit, že na tebou někdo stojí, ale reálně tam nikoho nevidíš. Mm-hmm. Nebo je někdo štípal v tom spánku, zbudili se pokousaný a obzvlášť ta Betsy, tak ta dokonce zažila to, že jí zbudilo, že jí někdo fackuje. Normálně dostala nafackováno. A nebo se jako zbudíš ráno, chceš vstát z té postele a jsi tam jako, ne paralýza, ona byla z hůru, zbudila jako to v okolí a ona prostě se nedokázala jenom jako zvednout. Ona jako komunikovala a řekla, mě někdo drží na té posteli a já nemůžu vstát. Takže ta rodina brzy pochopila, že je teda čas obrátit se na někoho dalšího a poprosili o pomoc svého přítele Jamese Johnsona. A ten jim teda původně nevěřil a rozhodl se, že teda na tu farmu přijede, že se přesvědčí, přespí tam. No, ale on, jako, já vždycky jako čekám, víš, když v těch filmech tam někdo takhle přijde, tak ten démon se jako stáhne, aby jako nebyl nápadnej, ale tady se nikdo neschovával, takže i on s tou čarodejnicí komunikoval. Ona ho v noci budila, mluvila na něj, štípala ho a slyšel i ty zvuky, jak někdo klepe a tak. Co bylo zvláštní, tak ta žena prý dokázala odříkávat celý pasáže z Bible, což k démonovi úplně nesedí, že jo, jakože slovo boží jim není úplně vlastní. No ale to, že máte jako čarodejnici v baráku, se rozneslo rychle, tak lidi neměli úplně jako
vyžití v té době, takže normálně k jim začaly proudit davy, jako turisti. Jako podívat se na tu čarodějnici, že tam chtějí strávit noc a tak, no ale všichni jako se s ní setkali, že to nebylo jako, že přijde v turistu a ona se schová. Ne, ona s ním prostě komunikovala a dokonce to vyšperkovali tak, že přijal syn toho Jamese Johnsona, toho kamaráda, ten se jmenoval John, chudák John Johnson, se na něm vyřádili rodiče. A ten si říká, hele, dobrý, tak tohle jsou jako tričky, ale pojďme teda jako vyzkoušet, jestli opravdu ta čarodějnice jako něco umí. Naštěstí to nebylo jako zapal barák, ale říká jí, hele, já mám prostě babičku v Holandsku a ona jistým způsobem reaguje na služebnictvo. A když se něco jako nepovede, nebo to služebnictvo něco pokazí, tak ona na to jako reaguje nějakou jako větou. A já chci jako vědět, když jsi taková frajerka, tak co to je za větu. No a ta čarodějnice tou holandštinou mu odpověděla jako ta babička a řekla tu větu. Aha. Takže jako pochopili, že aha, dobře, takže asi je to trošku frajerka. Ten Ingram navíc v té knize popisuje i příběh jistého Angličana, který tu farmu navštívil jakože rádoby turista a že v ní teda přespí. Čarodějnice samozřejmě se zjevila a on jí říká, hele, mám rodiče v Anglii a chtěl bych jako vědět, jak se mají a tak. A ona dokázala se jako přepnout do hlasu těch rodičů a komunikovala s nimi, jako by byly ty rodiče tam. Jako když vidíš ve filmu prostě, že s médiem jako komunikuješ s nějakým jako duchem a ona se jako přepne, že jo. No a tak ona dokázala napodobit ty rodiče a dokonce on pak zjistil, že v tu samou noc se těm rodičům jako zjevila v té Anglii a komunikovala s něma jako ten syn. Okay. Takže ty prostě sedíš v Anglii, koukáš do krbu a najednou prostě ti tam stojí syn a chce ti jako pozdravit, jak se jako ale máš. ona na ně působí, že je hodná. No jako v podstatě, jako jo, ale ne jo. Protože tohle jsou důkazy o existenci té čarodějnice, o tom, že má nějaký prostě dar a něco teda umí, ale vlastně dokázala jako i škodit, tak ona je taky štípala, budila je, ono zase, když se jako nevyspíš, tak to taky není úplně příjemný, že jo, když je mlátí někdo ve spánku, tak je to taky blbý. Ale ona teda měla ráda jednoho jediného člena té rodiny. A to byla Lucy, manželka Johna byla, ta maminka celé té rodiny. Tak tý prosím vás se nedělo nic takhle špatného, jakože žádný štípání, žádný jako kousání. Ona se budila a měla třeba u postele čerstvý ovoce. A nebo slyšela zpěv. Takže ona jako zpříjemňovala. No, tady to zpříjemňovala a reálně jí řekla, že nemá ráda Johna, toho jeho manžela, a že po něm jako půjde. Že ho zabije. Jakože... A nevím, co jí řekla Lucy. Možná jí Lucy řekla, no tak jo, teď už jsme spolu dlouho. A nebo jestli jí jako řekla, neblbni. Ne, to nesmíš, neblbni, ale každopádně tak či tak, právě v tom roce 1821 ten John zemřel na otravu. A ta čarodějnice dokonce, a tady se ty příběhy různí. Já jsem našla v jednom ze zdrojů, že čarodějnice jim řekla, že nechala lahvičku s jedem v komínu vedoucím z krbu. A ta rodina tam tu lahvičku fakt našla. Že jim jako řekla ta čára, že ho jako otrávila. Někteří teda uvádějí, že nechala tu lahvičku vedle postele toho Johna, po tom, co zemřel. Oba dva ty zdroje se shodly na tom, že udělali test s tou lahvičkou a dali jeho kočce. A kočka do 7 vteřin zemřela. No, takže tam ten jed evidentně jako byl. A takhle, dalo by se to vysvětlit i tím, já jsem v jednom z těch článků našla, že on byl jako nemocný, ten John, a byl upoutaný na lůžko a že vlastně to, že zemřel, nebyla jako otrava, ale byl to důsledek nějaký nemoci, vážný. No ale prostě můžeme se domnívat, že? No, ta jeho dcera Betsy se ale pak opravdu tak bála, protože samozřejmě jako tak otráví ti tátu a ona ti tady vyhrožuje nějaká paní, že se nemáš jako vdát. Takže ona opravdu zrušila to zasnoubení, proti kterému ta čarodějnice se tak stavila. A je teda pravda, že všechny ty legendy a historky sbíral ten Ingram a v té době spousta lidí jako opravdu jako šla proti němu, že prostě si vymýšlí. Někteří to ale docenili, že to je prostě v rámci nějakého folkloru té země a tak jako fajn, že to takhle sbírá.
Ale on sám jako k žádným jako závěrům nedošel. On prostě netvrdil, jako existuje ta čarodějnice nebo neexistuje. On prostě sepisoval tady ty příběhy. Někteří si to vysvětlovali celý tak, že v té době rostla popularita takzvaných břichomluvců napříč Spojenýma státama, že hodně jako vystupovali v cirkusech a tak. A tak podezírali tu Betsy, tu dceru, že byla jako břichomluvkyně a celý to jako hrála ona. Jakože by to celý měla na svědomí. Že ona jako předstírala ty hlasy a podobně, jako takhle. To, že se tam ozývaly nějaký zvuky a tak to můžou zařídit jako zbylí členové rodiny. Třeba nebyly někde v jedné místnosti a ona prostě hrála tohle, třeba chtěli být jako turisticky zajímavý. Víš, jakože... No ale že věděli takový teda, jako není to omítkový démon, oni věděli jako reální věci. No a dokonce Evening Post napsal článek, který teda dokonce obvinil tu Betsy, že toho břichomluvectví využila k tomu, aby toho Joshu naopak donutila, aby si jako vzal. Jakože, aby o to víc jako chtěl. A pak, když to jako nevyšlo, takže začala tvrdit, že to nevyšlo, protože ona to jako nechtěla kvůli té čarodejnici. No a to skončilo tak, že ta rodina se chtěla bránit u soudu. Až tak? Chtěli dát jako žalobu, že to už je jako moc. A nakonec ten článek byl jako vyvrácený s tím, že Betsy byla v té době i docela jako mladá na to, aby jako dělala takovýhle caviky. A o působení téhleté čarodejnice se spekulovala pak taky v roce 1880 ve Springfieldu. V domě jistého lékaře Johna Nicholse a jeho ženy. A ti začali vyprávět historku, že se ozývá v tom jejich domě jako klepání o podlahu a zvali tam právě lidi, aby se přišli jako přesvědčit, že se to jako děje a že se jim tam ozývají jako divný zvuky. Tam teda nebyly žádný entity, ale že teda nějaký zvuky tam slyšet jsou. No a tam se ukázalo, prosím vás, že ta jeho manželka Laura nosila pod šatama takovej pásek, na něm měla přivázanou jako kouli, která pak, protože v té době se nosily taky ty, že jo, velký sukně a tak klepala o tu podlahu, takže to byl ten zvuk. Kecáš. No a teď, v květnu 1903 bylo prý vyřčeno proroctví o tom, že až uplyne 100 let od příchodu rodiny Bellových do Tennessee, tak se vrátí čarodějnice a dá o sobě opět vědět. A ty Bellovi samozřejmě mají potomky. Vnuk Johna Bella juniora, to znamená syna našeho Johna Bella, tak ještě jeho vnuk, chápeme se. Mm-hmm. Charles Bailey Bell byl neurolog v Nashvilleu a vydal o čarodějnici svoji knihu. Tam vyprávěly historky, které se v rodině nesly už po několik pokolení, což je super. Jakože jestliže máte v rodině ducha a všichni ti to jako vyprávějí, pojďme to sepsat, to mi přijde jako dobrý. Ta knížka vyšla v roce 1934. Na křtu jsme nebyli. O fous nám to uteklo. A jmenuje se The Bell Witch, Mysterious Spirit a popisoval v nich právě příběh, který mu nejčastěji vyprávěla prateta Betsy. Ta, co zrušila to zasnoubení. Yeah. A právě tam mu popisovala taky příběh o Andrew Jacksonovi, což byl chlapec, který se vydal na procházku a rozhodl se ze zvědavosti vlízt do takzvaný Witch Cave, což byla jeskyně, která byla na pozemku té farmy. A tam údajně se nejčastěji vyskytovala ta čarodějnice a skrývala se tam. A údajně by se z ní ten kluk nikdy nedostal, že ona ho tam jako v podstatě jako nechtěla ho pustit. A ta Betsy, že jak to bylo na jejich pozemku, tak tam slyšela to jeho volání a vytáhla ho doslova jako za nohy z té jeskyně a zachránila ho. Ta kniha toho mladého Bella teda rozvířela samozřejmě zase nějaký historky. Takže v roce 1937 hlásil nový majitel farmy, na jejímž pozemku byla ta Bell Witch Cave, ta jeskyně, tak prosím vás, příšerný zvuky, které se linuly z té jeskyně a který nedokázal jako přiřadit, to jsou jako zvuky, že nevíte, jestli to je zvíře nebo dítě nebo takhle. Jako ono stačí, když se mrouská kočka, to je tak strašný zvuk, že vlastně nevíš, jestli jako přišel démon, nebo někdo někoho mučí, anebo prostě se kočky mrouskají. Takže že to nedokázal jako identifikovat a pak začali v domě slýchat zvuk klavíru, přestože tam žádný nebyl. Ale to je takový, jako, že vyjde ta knížka a ty chceš možná být trošku zajímavá. Jo, trošku mě to jako zavání. No a nemohli se taky zbavit ale zvuků a to mě přijde jako strašidelný. Tak to, že jako se ti v domě ozve piano, když žádný nemáš, tak my jsme zvyklí na to mít sousedy, ale ono, když bydlíš jako sama, nejednou slyšíš piano, tak to jako strašidelný je. A navíc pak slýchali zvuky, takový ty, jako když projdete kolem stěny a potřete se jako oni, jako papírem, třeba takový ten jako šustivý zvuk divnej. A to slýchali po celém tom baráku.
A je fakt, že napřed si z toho farmáře lidi dělali jako legraci, že jako blázní a vytahují nějaký starý historky. Ale pak teda jeho slova potvrdila skupinka chlapíků, co si vyrazili jako dneska byste si dali pár piv a opekli si buřty, jo. Tenkrát to bylo jako, že si poseděli s alkoholem a pekli maso, nevím, jestli třeba kance si ulovili, těžko říct. A byli poblíž té jeskyně, v takovém jako lomu a vyprávěli si tam nějaké jako historky a najednou se začaly ozývat z té jeskyně zase prapodivný zvuky a ty to slyší jako banda chlapů, který mají pro strach uděláno, takže to jako neřešili a pak se jim zjevila žena, která seděla před tou jeskyní, jako na té skále a v tu chvíli všichni jako utekli. Ten incident se nakonec jako vyšetřoval. V červenci 1937 jako pátrala policie, aby zjistila, co se jako odehrálo. Takhle, pokusili se to vysvětlit tak, že se tam blbě jako lámalo světlo, takže to působilo jako přelud, že jako měsíční světlo se jako odráželo a vypadalo to jako postava, ale reálně to jako postava nebyla. No, jste ale viděli jako všichni a bylo jako jich, a jsou to jako chlapi, lovci, tak... No. A co se týká té čarodějnice, tak nejenom ta rodina Belových samozřejmě s ním měla nějaké zkušenosti. Třeba jistá Bonnie Heinlein v roce 1977 šla za školu a rozhodla se, to je takový to, že máte pocit, že budete jako dobrodruh. U nás tomu volali rychlý šípy, tak ona prostě se rozhodla, že půjde do té jeskyně, že ji prozkoumá. Vzala si lucerničku, že tady jako půjde. A když vlezla do té jeskyně, tak ta lucerna ji několikrát zhasla, přestože tam bylo jako bezvětří, tak jste jako v jeskyni, nejste jako v průchodu. A když jí zapálila tu svíčku v té lucerně už po několikátý, tak jí doslova explodovala v té ruce a ona, že se teda vylekala, začala se po týdně jako plazit ven podél stěny. A venku pak narazila kousek od vchodu na konzervy s masem a marshmallow. A až zpětně potom zjistila, že se tam ukrývali nějaký uprchlí trestanci a že ona pak teda věřila, že jí zachránila ta čarodějnice život, že ji chtěla jako vyhnat, než se vrátí ty chlapy. V roce 1977 taky v jeskyni Belvič měli přespávat nějaký vojáci, kteří šli jako okolo a začali si dělat legraci z celé té historky o té čarodějnici a skončilo to tím, že prosím vás seděli u ohně a najednou jednoho z nich něco čaplo jako ze zadu za hrudník a začalo ho dusit. A další teda důkaz tady máme z roku 1986, kdy se spisovatel David Jarrett a fotograf Bill Wilson rozhodli, že na to půjdou jako vědecky a že teda vyšetřejí tu jeskyni jako takovou, odkud se ozývají ty zvuky a podobně. A už byla jako pokročila jako to rok 86, jo, není to prostě 1800. Takže měli nějakou techniku a že to teda rozklíčujou, no a ozývaly se tam ty zvuky tak strašlivý, že oba dva utekli a rozhodli se, že tam nepřespí. Jako takhle mám pro nás asi místo, kam jsme potřebovali jet, ale nevím, jestli bychom to tam zvládli, jo. No a vrcholem je historka jistého majitele benzínky, pana Sanderse z roku 87, který tvrdil, že mu kousek od Belvič Cave došel benzín a že šel pěšky teda k městu, aby si do kanistrů natankoval a vrátil se zpátky. A že se za ním vydal jako králík, takže před tím králíkem jako utíkali, zvláště utíkat před králíkem, ale měl jako pocit, že králík nemá úplně dobrý úmysly s ním. No a skončilo to tím, že on nějak jako mu začal utíkat, ten pan Sanders, králík jako zmizel, takže on si pak sedl někam prostě na pařez, že si jako oddechne a najednou se zjevil ten králík a řekl mu, měli jsme tam závod, co? Tam je to trošku zavání, že pan Sanders možná si hrál na plukovníka a vzal si toho moc, jo? Ale co je podstatný pro nás všechny? Teď to přijde. Existuje web, čarodějnici z Bell. A není to jen tak ledajaký Bell, teda Bell web. No. Tam se vypráví o té čarodějnici, je to tam hodně jako ve zkratce, ten její příběh. Tam teda tvrdí, že rodina Bellových žila v tom Tennessee jako poklidným životem 13 let, ale že pak se začaly nějakým způsobem hádat jako se sousedama a že tam prostě docházelo k nějakým jako konfliktům a že pak snad zemřela ta sousedka a tam měla být právě ta čarodějnice a mstít se té rodině. A
pak už to probíhalo vlastně podobně jako v té naší legendě, ale ta historka je tam trošku jako jiná. Co je podstatný? Počínaje letošním rokem nabízí a lidi, co evidentně provozují Bell Witch Cave, veřejné vyšetřování paranormálních jevů. Takže vy se můžete, když si dáte Bell Witch Cave, ono vám to jako vyjede, ta webovka, tam si můžete vybrat termín a půjdete tam s lovci duchů do té jeskyně a budete vyšetřovat případ čarodějnice Bell. No a jinak, prosím vás, tahle ta jeskyně je oficiálně prohlášena jedním z nejstrašidelnějších míst ve Spojených státech a dokonce údajně prezident Andrew Jackson řekl, že by radši čelil armádě Velké Británie, než se setkal znovu s tím, co zažil v té jeskyni. Tak mimochodem. A stal se samozřejmě ten příběh teda námětem na spoustu jako filmu, ale vy prostě můžete jet do té jeskyně, můžete si ji projít a můžete tam vyšetřovat. A to je v Tennessee? Ano. Já jsem z toho trošku v šoku, jakože nevím, jestli tu čarodějnici mám ráda, anebo ne. Protože v některých případech se chovala hrozně hezky a milé. A byla taková jako přátelská a pak se z toho chovala... A pak sek ho. Jako sviňucha, jakože... No. Ale jako láká mě to. Ne, že ne. No to teda. Jakože kdyby byl jako rentiér, kdyby to bylo jako... za rohem, tak už jsme ve vlaku. Ale víte co, já mám jako největší strach v takovýchto situacích z toho, že si to odnesu sebou. Víš, jako... Jo. Takže víc to není legrace. No, není. To není legrace, vám říkám. Ježíš, tak to moc děkujeme. No, ale to jsme vůbec nevěděli. Já tohle vůbec neznám. No. A úplně mě hamba, že jsme to neznali. Viď? Musím si pustit dneska večer záhadu Blair Witch. Já pro vás mám taky duchařenu. To jsme překvapený, To jsme překvapený. Čekali jste vraždu? Ne. Talmanova rodina. Je to takhle. Když o tom budu mluvit, tak si podle mě vybavíte typický americký béčkový horor. Protože rodina Talmanových je rodina 5členná, mamka Deborah, její manžel Allen a rozhodli se, že se na konci 80. let přestěhují na klidné předměstí se všemi dětmi. A byla to taková v podstatě něco mezi vesnicí a malým městem, bylo tam hodně farmařů, takže tam všichni farmařili, všichni se znali, naprostá ideálka. A ty děti, když se tam stěhovali, tak byly ještě malí. Já jsem teda nikde nenašla jejich přesný věk, ani dokonce jména, protože nikde nejsou zveřejněna, protože ty rodiče si to nepřáli a pochopíte proč. Každopádně rovnou k věci, jo? Rodiče teda našli dům snů, do nadpředměstí, v klidný, bezpečný čtvrti ve Wisconsinu a úplně vidíš, jak přijede tam ta rodina, teď ty děti ten barák vidí poprvé, ve většině případů i ta manželka to vidí poprvé. Ano, manžel to prostě koupil jen tak pro celou rodinu a ale bylo to za super peníze, takže... Bylo to za super peníze a oni byli chudí. Takhle to bylo, přátelé. A už neměli ani na to, aby se odstěhovali, protože do toho vrazili všechny peníze, že jo? No jo. Oni neměli peněz na rozhazování, ale ten dům si mohli dovolit. Děti měly svoje pokojíčky, byla tam prostorná ložnice, kde spali ti rodiče, obývací pokoj, velká kuchyně, zahrada, takže pecka. Jakmile se tam do toho domu nastěhovali, tak se všechno ze začátku zdálo naprosto idylický. Sousedi byli perfektní, děcka skvěle zapadly mezi ostatní jako spolužáky ve třídě a bohužel to tak nebylo na pořád. Začalo to tím, že ty děti začaly být hrozně často nemocný. Což si asi říkáte, Báro, co to má to společného s paranormálními jevy. To je pravda, to by ti spousta rodičů řekla, jakmile nastoupí do školky, ale dětské nemoce, už to jede. Přesně tak. Ale Debbie tvrdí, že ty děti nikdy nebyly nemocný, maximálně si jednou za rok prošly nějakou chřipkou nebo angínou, ale že teďka byly permanentně jako nemocný. Ale neřekneš si, že to je, prostě se to stává. Tím, že neměli moc peněz, tak a museli ten dům nějakým způsobem dát dokupy, protože nebyla to ruina, ale potřeboval nějakou rekonstrukci, tak chodili často do takového frcu, který byl v centru toho městečka, kde měli použitý nábytek, různý použitý doplňky do baráku a často tam chodili a dokupovali věci, co potřebovali. A jednou si tam ta Debbie všimla palandy pro děti. Prostě taková ta klasická postýlka s tím žebříkem, jedno děcko dole, druhý nahoře. A hrozně se jí líbila a chtěla tím potěšit ty svoje holčičky, protože oni samozřejmě měli postel, nespali na zemi, ale
Já jsem toužila vždycky po palandě. Měla jsem palandu, dole jsem měla domeček, protože jsem byla jedináček. No ty jsi Helko Fogáč, my měli palandu a pode mnou spala ségra. Vy jste byli ale dvě. A já byla jedna, já měla palandu a dole byl domeček. Fogáč. A prostě to bylo skvělý. A holky to taky chtěly. A ona si říká, no a když vlastně bychom tam dali ty palandy, tak holky budou mít víc místa na hraní a dává to smysl. Prosím vás, mluvím o v podstatě jako hloupé palandě a říkáte si, proč to tady tak obkecávám, ale palandu si zapamatujte, protože možná bude velmi důležitá pro ten příběh. Postel teda koupili, nad ničím nepřemýšleli, holky samozřejmě nadšený. No a od té doby, co poprvé spali na té nové palandě, tak se začaly dít věci. Jenom aby jsme si to upřesnili, ty holky teda měly svůj vlastní pokoj a jejich bráška, ten měl... Co? Já jsem si vzpomněla, může být nechutná. No. Já mám historku s palandou. Ježiši. Ale já jsem mi nikdy neřekla veřejně, ale mojí ségra ji říká velice často a velice ráda mi jako metá do ksichtu. Je to tak 20 let stará historka. Chceš, aby byla tak vy se zvykli, ale jsme nechutní, ne? No, já jsem se prostě ségra spala dole a já teda nahoře a jednoho krásného dne jsem se zbudila v noci a já už si nepamatuju, jestli jsem jako snědla něco špatného nebo prostě jsem měla střevní potíž nějakou, ale prostě jsem se jenom nahnula. Ty se spoblila. A hodila jsem šavli. A ty jsi spala nahoře. Hodila jsem šavli na ségru. A ona ještě vykoukala, co se děje. Ona to zaspala celý, ale do teďka mi prostě nadává, že já jsem prostě pozvracela svoji sestru. A jako, ale víš, jako to je takový to, když koukáš totiž na ty filmy a že někdo to jako, si říkáš, to si nemůžeš dojít jako na záchod, jako že to nedoneseš, no tak já to nedonesla. Prostě já jsem prostě zbudila, odhodila jsem to grc a ublinkla jsi a šla spát znova. Byla jsem se grcel, ale moje postel byla ale netknutá a máma musela převlíkat pak segřinu postel. Takže ty jsi ale byla mačo, ty jsi spala nahoře? To je naše, no tak já byla starší o 5 let, že jo, ale v naší rodině je to oblíbená historka, toto hlavně pro moji sestru, jak jsem ji šikanovala a právě k té šikaně patřilo, že jsem ji pozvracela. Tak prosím vás, tady ty holky jsme nezvraceli, jo? Tam šikana neprobíhala. Holky normálně teda jako spaly, měli teda ten svůj pokoj, vedle byl ten bráška a ten večer proběhl naprosto běžně. Tatínek šel uložit toho malého klučíka a ten kluk mu říká, hele táto, já jako nechci usínat za úplnýho ticha, můžeš mě pustit rádíko, co mám tam položený? A teďka teda jako zapl rádíko, popřál mu dobrou noc, šel si lehnout, šel ještě za těma holkama předtím a zanedlouho přišel ten kluk do ložnice těch rodičů s tím, že se to rádio chová divně a že z toho má trošku strach. Ten taťka se ptá, Ježišmarja, já už tu tady spát, teď s mamkou se třeba chtěli užít, teď tam přijde to dítě a prudí tady s tímhle. A ten klučík tvrdil, že to rádio samo přepíná stanice. A ten taťka mu říká, hele, to je prostě možný, děje se to, běž prostě jako spát. Šel teda zpátky, ale za nedlouho kluk přiběhl přiběhl rychle znova do té ložnice. A tvrdil, že má pocit, že s ním v tom pokoji někdo je a že ten někdo si s tím rádiem hraje. A snažil se těm rodičům vysvětlit, že na vlastní oči viděl, jak se otáčí ty špuntíky na tom rádiu. Že jako to, že se přeladí sama stanice, se jako stát může, v tom bych nehledala ducha, ale to, že se to už točí, ty špunty, to je trošičku divný. Bohužel teda ti rodiče místo toho, aby řekli něco ve smyslu, hele, tak jestli se bojíš, tak můžeš spát s náma v ložnici, nebo ho šli třeba uspat, tak mu řekli, ať si nevymýšlí, sprdl ho a poslal ho spát do toho pokoje ten taťka, jo. Takže chudátko šel spát teda k sobě, i když se bál, ale nakonec si to ten taťka trošku v té hlavě rozmyslel, přišel za ním a to rádio mu vypojil. A už nic nedělalo, byl klid. Jenže to rádio bylo úplný začátek všeho. Všichni se nezávazně na sobě, oni se shodli, to jsem chtěla říct, to je to slovo, že se nezávazně na sobě shodli, že se začaly dít hrozně zvláštní věci v tom baráku. Slyšeli, někteří i něco viděli, nikdo z nich to ale neřekl v ten moment, když něco třeba viděl nebo slyšel, jako třeba ty teď, ale nechávali si to pro sebe a až všechno později vyplavalo na povrch. Ty děti teda měly noční můry, budili se s křikem, tu jejich maminku třeba vzbudil okolo 3 ráno smích z dětského pokoje. A řekneš si, tak mám 2 děti, tak holky se chichotají. No jenže ona tam běžela, aby těm holkám vynadala, ale zjistila, že spí jak zabitý. A ještě když jako šahala na tu kliku, tak slyšela ten dětský chichot. Jakmile to otevřela, tak holky spaly. Co se týče třeba toho tatínka,
tak ten měl neustále pocit, jako by ho při práci někdo sledoval. On totiž hodně času trávil na tom baráku, že ho dával dokupy a cítil se třeba hlavně ve sklepě strašně nepříjemně, když tam maloval nebo tam dělal venku novou fasádu a často si připadal během té rekonstrukce jako blázen, protože si třeba položil, já plácnu pilu, si položil na stůl a věděl, že je na tom stole a vrátil se za 10 minut a ta pila byla na druhé straně místnosti. Ale furt si to nějak snažil jako obhájit tím, že no tak jsem jako degeš, tak jsem si nepamatuju, kam jsem to dal. Jednou v noci opět rodiče vzbudil křik jedné té holčičky a ten křik byl, prosím vás, tak strašně šílený a oni to popisovali, že to fakt bylo, kdyby někdo vraždil a nepřestával. Prostě jekot, který trval několik vteřin. Ty rodiče se tam rozběhli, ta holčička seděla na posteli, koukala před sebe, křičela a pak se hrozně rozplakala. Teď samozřejmě rodiče se ptali, jako co se děje, noční můra, nebo co. Slyšíš zvuky, viď? Já taky. Slyším zvuky, dámy a pánové, mě to teďka vyděsilo. Já taky, ale snažím se, my to budeme popírat, když máš doma démona, musíš ho popírat a nedávat mu prostor pro to, aby našel energii, takže my tě popíráme démone a ty vyprávěj a budeme dělat tak, že přesně tak. Nic není prostě. Takže ta holčička křičela a oni se jí ptali, jako co viděla nebo co se jí zdálo a ona začala popisovat, že má v pokoji čarodejnici. Nebo něco, co vypadá jako čarodejnice, že to je prý taková stará bába, která je vždycky sleduje za dveřma a chodí tam každý den a těm dětem vyhrožuje, že jim podpálí barák. A říká jim, že všichni rodiče umřou a podobné věci. V ten moment teda ti manželé už jako zpozorněli a pomalu si začali připouštět, že v tom domě není něco v pořádku a to se jim teda potvrdilo za pár dní, protože jeden večer společně večeřili, seděli u jednoho stolu, všechno bylo v pohodě, povídali si a najednou uslyšeli, jako kdyby někdo otevíral dveře, ty dveře zavrzaly, pak uslyšeli kroky na těch starých dřevěných schodech a pak najednou obrovská rána, jako když někdo zabouchne. A problém je v tom, že všech 5 sedělo u toho stolu, u té večeře a nikdo jiný tam nebyl. A to bylo poprvé, co u něčeho takového byli úplně všichni. A i když teda bylo evidentní, že v tom domě se něco děje a je tam třeba nějaká špatná energie nebo entita, tak ten tatínek se to v jednu chvíli snažil trošičku popírat, ale ne jako v tom slova smyslu, že by nevěřil tomu, že se to děje, nebo byl na ně naštvaný, ale podle mě to je takový ten strach z toho neznáma, že vlastně nevíš, jak si to máš objasnit, připadáš si už jak idiot, tak se vlastně naštveš a začneš to totálně popírat. On se o tom nechtěl bavit, když na to někdo navedl téma, tak se rozčílil a nechtěl o ničem diskutovat. Jenže vrcholem byla pro něj noc, kdy je opět vzbudil křik, tentokrát jejich syna. Přiběhli do pokoje a úplně stejná situace jako s tou holčičkou. Ten kluk plakal a tvrdil, že viděl starou ženskou, která mu hrozila, že všichni umřou a že jim podpálí dům. Vlastně úplně to stejný. No a v ten moment tomu tátovi jako fakt přeplo a prej začal běhat po domě a křičet vlastně do neznáma na nějaký entity. Začal křičet, že si je najde a ať se teda jako zjeví, že se jim postaví a vyzýval je k nějakému souboji. Samozřejmě to ale bylo bez odezvy. Nakonec se teda ti manželé ale dohodli, že takhle samozřejmě už dál žít nemůžou a hned další den, tady po té děsivé noci, vyrazili do kostela za svým pastorem. Jo? A se vším se mu svěřili a prosili ho o radu. On je teda znal, protože oni pravidelně do toho kostela chodili a ten pastor jim teda nabídl pomoc a byl hodně vstřícnej a další den přišel do toho domu. A oni mu teda předtím všechno samozřejmě popsali, co se tam děje. No a on prošel celý ten dům a řekl teda, že v tom domě je něco opravdu zlýho a že tam je něco, co si bere energii ze všech a nejvíc z těch dětí. A tak se domluvili, že celý dům vysvětí a doufá teda, že bude mít už ta rodina navždycky klid. Což jako chvilku klid měli, ale bylo to asi tak zhruba 2-3 týdny, co měli klid. Ale ta rodina si jako odfrkla, začali se zpátky vracet do nějakého procesu, protože najednou máš 2-3 týdny klidu, nikdo tě tam nestraší a nestojí ti bába za dveřma. Ovšem po těch zhruba 3 týdnech, bylo to konkrétně 7. ledna roku 1988, tak ten den
přijel v noci Alen z práce. On měl noční, přijel okolo 2 hodiny ráno a jako vždycky zaparkoval auto před tím barákem, pobral si věci, auto zamkl a taková ta klasika, vychází z auta, zamkneš to, neseš ty věci a najednou uslyšel jakoby kroky kolem toho auta. Tam měli nějaký asi štěk, tak to hezky slyšel. Tak on tak zbystřil, ale vždycky si řekneš, tak je to třeba kočka, nebo na mě tady teďka někdo bafne. Ignoroval to a šel teda k těm hlavním dveřím do toho domu, aby si odemkl, ale v ten moment slyšel něco, jak když si představíte třeba meluzínu, nebo když fouká hodně vítr. A začal slyšet tu meluzínu, ale bylo teda jako naprostý bezvětří a do toho uslyšel, jak kdyby někdo šeptal větu pojď sem, pojď sem. Takhle šeptal. A on byl teda obrovský statečňák a měl teda hlavně už toho dost a nedalo mu to. A rozhodl se teda, že pro jistotu obejde celý ten barák, jestli tam není nějaký zlodej, ale nikoho nenašel. A když se vrátil zpátky před ty hlavní dveře, tak si všiml, že v garáži, která byla kousek od toho domu, tak se svítí. Nebo alespoň to tak vypadalo. A bylo to hodně zvláštní, protože do té garáže chodil jenom on, jeho děti, ani ta manželka tam jako neměli tam co dělat. Tak a byl si jistý, že tam byl poslední a že tam zamykal. Tak šel k té garáži, ale když byl blíž, tak si uvědomil, že to není světlo, ale požár v té garáži. Takže totální panika, běžel do toho domu, vzal hasící přístroj, běží k té garáži a už tam nehořelo. Jo. Ale než by ten jako ohýnek přestal, tam nebylo nic ohořelého, tam nikdy žádný oheň nebyl. Přelud. Byl to přelud. Ale proč? No, počkej. Ano. Takže chudák byl z toho úplně hotovej, teď se s tím svěřil té svojí ženě a samozřejmě řešili varianty, jak jsme řešili na začátku. Každý si asi říkáte, pane bože, vzala bych nohy na ramena a šla bych do prčic. Jenže samozřejmě tam hrály roli peníze. Teď máš ty děti, teď už jste tam nějak zajetí, on tam měl novou práci a nešlo to udělat prostě ze dne na den. Řešili to teda s tou ženou, co udělají a domluvili se, že budou spát všichni s těma dětma. Respektive tatínek spal s dětma, maminka si podle všeho spala sama, to jsem nějak nepochopila, ale chtěli mít ty děti prostě pod kontrolou, aby v případě potřeby je mohli chránit. No a během těch nocí, co ten Alen spal s těma dětma, tak slyšel jako hodně zvláštní věci. Třeba kroky po schodech, škrábání nechtů na stěnu, různý našeptávání a všichni měli takový ten pocit, že tam s tebou někdo je. Jak máš pocit, že se třeba zbudíš a máš pocit, že se na tebe někdo dívá. Když budeš spát a někdo na tebe bude čumět, tak se podle mě zbudíš. Prostě to cítíš. To je moc příjemný pocit. To je moc příjemný pocit. A takhle teda pár dní fungovali a nastala situace, že Alen měl opět noční. Ale měl hrozný strach z toho, že se bude opakovat to, co se stalo v tom lednu, toho 7. ledna, když se vrátil v noci z té práce, tak se domluvil se svým bráchou, jestli by mohl přespat u nich doma. Vysvětlil mu celou situaci, říká, hele brácha, je to prostě tak, mám pocit, že u nás je něco zlýho, mám strach o děti, mám strach o moji ženu, nechci, aby se jim něco stalo, byl bys tak hodnej a přespal u nás. Teď ten brácha byl teda trošičku skeptik, vůbec jako nevěřil tady na ty nadpřirozené věci, ani na nějaký paranormální jevy nebo entity, takže ne, že jsem mu jako vysmál, ale řekla jasně brácha. No ale takovýhle lidi tam přesně potřebuješ, že jo? Právě. Když jako bude jako skeptický, tak tě trošku jako uklidní a reálně by mohl mít nějaký řešení. No tak on to vyřešil, teď ti povím, jak nespal s tou jeho ženou, ale... tak to mě teda nenapadlo vůbec, jako, ale dobře. A on spal v tom pokoji s těma dětma, jo? Dobře. Žena spala v ložnici, i když. A uprostřed noci ho vzbudilo něco, toho bráchu, žena. ale ne v práci. Žena. Až jak mu šahá na stehínko. Takže žena. Jo, ta žena, jo? Ne, dělal si prdel? Kamo, duchářský historky vzali za svým. Ne, během noci ho vzbudilo, jakoby někdo šeptal pod postelí. Tam byla ta palanda, kdyby pod ní někdo šeptal. A on otevřel oči a teď je jako noc, ty tak jako mžouráš a nevíš, jestli tam visí župan nebo tam stojí Alenova stará. A on tak jako mžoural, viděl nějaký stín a najednou ty oči otevřel a uviděl tam postavu. Starší, hnusnou ženskou, jak na něho kouká a nebyla to Debbie. Já bych takhle Alanově holce neříkala, to mě přijde urážlivý, no. Nechala bych to být. A
Prostě stará, vošklivá ženská a v ten moment ho málem kleplo a upozorňuji, on byl fakt jako skeptik, on tomu absolutně nevěřil. Začal křičet, začal řvát, rožl, okamžitě zbudil všechny ty děti, běžel za tou Debbie a řekl jí, že okamžitě musí ten barák opustit. A teď samozřejmě ta Debbie to jako vlastně přivítala, protože konečně někdo udělal ten řez, prachy, neprachy, prostě jdeme odsaď do prčic. A ještě tu noc utekli, pobalili jenom pár nejdůležitějších věcí a oni se do toho baráku už nikdy nevrátili. Jako samozřejmě tam ti rodiče pak šli zbalit věci se stěhovákama, jo, to zase tam nenechali všechno. Aby tam poslali ty stěhováky, aby to s něho nechodila, prostě to všechno přivezte. Obětuj radši stěhováka než sebe. Tím si řiďte. A oni se teda odstěhovali a celý tady ten příběh se samozřejmě brzo jako roznesl. Oni tam teda žili, prosím vás, necelý rok, takže si tam toho moc jako neužili, jako těch hezkých časů. A oni si teda pak našli nový bydlení, tam bylo všechno v pohodě, byli pak už spokojení, nic, žádný chození po schodech, žádný škrábání, šeptání, ale samozřejmě se to rozneslo a spoustu lidí na to začalo mít názor takovej, že si to všecko vymysleli a že se chtěli jenom proslavit. Jenže ta rodina nikdy nikomu nedala žádný rozhovor. Aha. I když dostali nějakou lukrativní nabídku, že by o nich napsali v nějakém časopise a dali nějaký rozhovory a šli do nějaké show. Oni to odmítli. Odmítli to z toho důvodu, že nechcou, aby si ty děti prožívaly znovu to trauma, co zažili, že jsou prostě rodina, proto vlastně nejsou nikde zveřejněný ty jména. Maximálně jsem zahlídla toho chlapečka, ale není to jako 100%, že to je jeho jméno, ani ten věk. A jedinej, komu kdy dali rozhovor, tak je pro nevyřešené záhady, Unsolved Mysteries. A tam to prosím vás ještě udělali tak, že požadavky, že ti rodiče nechtějí být na té kameře vidět, takže jsou celý rozčtverečkovaní. Říkáš to dobře. Děti tam nejsou vůbec vidět a v podstatě všechno, respektive většinu toho příběhu odvypráví ten táta, který tam ale fakt není vůbec vidět. Takže si myslím, že pokud by na něčem takovým chtěli zarobit a být jako slavný, tak budeš vymetat každý dobrý ráno Amerika a budeš o tom mluvit, ale oni nikdy a to, že tady za ten rozhovor dostali $1 milion, to nevadí. Ale nebyli tam vidět, ale neproslavili se, chápeš, nejsou tam prostě vidět a vlastně jak jsem na začátku zmiňovala tu postel, tak jsou prostě teorie. Jestli třeba ta postel nebyla prokletá. A ta postel skončila kde? Tak tu spálili a takhle ji rozmlátili. Jsme si jistí? Neskončila ve Žďáře nad Sázavou? On v tom pořadu tvrdil, já jsem našla na YouTube jenom 11-minutový díl a on tam tvrdí, že ju fakt jako zlikvidovali a že si do dneška myslí, je to taková teorie, že s tou postelí přinesli do toho domu něco špatného. A pak ten další nájemce, nebo ten, co to koupil, ten barák, tak tam nic nezažíval, nic špatného. A to už tam ta postel nebyla. Já musím zjistit, kde skončila ta palanda. Jako jsou i nějaký jako informace o tom, že tam možná bylo nějaké jako pohřebiště nebo něco takového. Takže 3:15 zemřeš, klasika. Takový, no. A to si jako úplně nemyslím. A třeba já mám spoustu kamarádů, co bydlí jako na pohřebišti. Jako v podstatě jo. A nikdo to jako nezažíval. Ale myslím si, že to už je takový trošku přibarvený. Ale ta postel se mi zdá jako taková, jak to mám říct? Že by mohla být jako, no, hele, a ne, třeba to tak je a jsou prokletí palandy a třeba jsem tu ségru bych jinak nebogrcela. No ty si právě vyblila toho démona na ňu. Vidíš, takže ona těž zachránila. Ona nás poslouchá, Aďo, sorry, no, tak jsem na tebe nagrcela démona, panebože, a musím zjistit, kde je konec té palandě, protože tam už tam taky dávno není. Komu pak jsme předali tuto krásnou věc? Hele, a mě jako napadlo, když jsem to ale poslouchala, že by to byl třeba docela dobrý jako trik na to, když si koupíš jako barák a nelíbí se ti tam a potřebuješ se ho jako rychle zbavit, tak jako takovýhle příběh si vymyslet. Jako asi bych kolem toho nedělala takový jako taniny, ale... taniny. No těžko říct, ale si by někdo koupil. A na reklamaci posedlo s tam démonem. Právě nevím, jestli to je ve smlouvě úplně v kupní. Hele, teď až se budeme kupovat nějakou nemovitost, musíme se podívat do smlouvy, jak se tam staví realitní kancelář nebo ten prodejce k tomu, když tam bude strašit démon. To by taky mělo být v těch klauzulích zavedeno. Já to požaduju. A ještě prosím vás jenom nakonec taky zprostřední. My jsme tady milionkrát řešili milostné akty z duchy a podobné věci, Snedekerovi a podobně. A já jsem narazila na pojem spektrofilie. Co to znamená? To znamená, že to je porucha, která se řadí mezi parafilie a jde o sexuální úchylku, kdy člověka vzrušuje představa sexuálního styku s duchy.
Takže ono to fakt existuje. A já jsem, přátelé, našla takový jeden článek o Američance, která měla snoubence, takže všecko zalitý sluncem, nastěhovali se do nového domu, ale asi byl drahej a frajer musel hodně pracovat a ona se doma nudila. A jak byla tak sama doma v tom svém krásném domově, tak začala cítit přítomnost někoho dalšího. Ona přímo dávala rozhovory tady souseda. O tom. A začal za ní chodit soused a ona říká, já tady cítím přítomnost někoho dalšího. Pohladila souseda nahýho vedle sebe v posteli. No nic. A cítila ho teda. A ten někdo, prosím vás, jí zbalil, podle jejich slov, je to duch, a ona s ním začala mít teda milostný poměr. A jak se tváříme v reálném světě na to, když jako zahybáš partnerovi s duchem? Je to klasická nevěra nebo není? Vzhledem k tomu, přátelé, že ti dva se rozešli, i když byli zasnoubení. Nekecej! Ano, to brala asi hodně vážně. Ona tomu manželovi asi jako řekla, hele, já končím, já tady mám svého ducha. A rozešli se a ona skončila teda... Blázenci, předpokládám, protože jako... Skončila, nevíme kde, ale dávala právě ten rozhovor a tam říká, že už jsou v takovém bodu vztahu, kdy už s tím duchem přemýšlí, že založí rodinu. No a tak to já bych si teda přála a chci vidět ty děti. To by mě taky zajímalo. Jakože budou průhledný ty děti? Nebo budou jako vidět? Kaspar. No, jako Kaspar. Tak jak si představujete ducha jinak než jako Kaspara? Já to rozumím. Počkej, to je ale fantastický. No a počkej, ještě tady mám Garyho z New Jersey. Ano, a Gary? A ten teda, prosím vás, má partnerku Lísu, ale ona je mrtvá. Dobře. Jo. A jsou teda spolu 2 roky a on jako říká, že sex s duchem je jako to největší rodo, co kdy zažil. Že fakt si to jako užívá a že nejčastěji spolu jako sledují Netflix a dělají si nějakou dobrůdku, objednají si pizzu a pak si vrznou a že to je jako to nejkrásnější vztah, co kdy měl. To hláška Netflix and chill dostává úplně to přijde. To. A protože už jsou jako spolu 2 roky, tak chtějí ten vztah posunout dál a trošku si ho zpestřit. Aha. Ne. A ta Líza právě zná další mrtvou holku. Ne, 3. A nabídla 3 Garymu. Nekecej, threesome bude. On bude threesome. Bude threesome. Skvělý. On je teda z toho jako trošku nervózní, že neví, jak jako zvládne 2 duchinky, ale... Hele, já bych chtěla mít prosbu, jestli někdo něco takového máte. Ne, že bych jako potřeba koukat na jako rychlý prachy, jo. Má nějaký free video. Ale nemohli byste mi natočit, jak máte 3 Já to prostě nechápu. Já bych to prostě strašně potřeba vidět. Je to si podle mě... Ne. A je teda ještě dobře, ale reálně, teď on přece nemůže cítit. Super. Hej, jako... podle mě musíš mít strašně silnou psychiku, že si to jako úplně představíš. Jakože rodeo s duchem. No a počkej, a Američanka, slečna Blackwellová, pardon, ano. Ne Blackwellová, tak ta taky promluvila o sexuální zkušenosti s duchama a ta to popsala, já tady mám doslovnou jako citaci, že to byl, že si připadala jak na jiné planetě. A ten její milenec, tak to je prostě vás Havajčan, je mu teda 250 let. Kolik je týmu klukovi, je trošku starší, a kolik je mu 250? V 19. století oni spolu jako žili, jako v minulém životě spolu jako žili, on se k ní teďka vrátil. A říká teda, že není nad to spát s chlapem z masa a kostí, ale že tohle jako poprvé je to fakt ňo, pak už tě to prej trošku omrzí a vrací se normálně k pevným pindourům, ale doporučuje. Poprvé je to ňo. Jo. Já bych prostě, tak počkej. Jako, každý máme podle mě v hlavě nějaký seznam věcí, který chceš jako zažít, jo. Některý se ti splní, některý ne. Řeknu vám to, vysvětlím, jo. Jakože, abyste pochopili, jak nesmyslně mířím. Na mém seznamu bylo třeba, protože se rozpadla kapela Lucie, než jsem dospěla třeba k jejich muzice a hrozně jsem si přála zažít koncert kapely Lucie. No. Jo? To se mi splnilo. Strašně mi chtěla zažít koncert Michaela Jacksona. To už se mi asi nesplní, předpokládám, jo? Jsem realistka a asi se mi to nesplní.
A pak bych chtěla vidět živýho dinosaura a já prostě by mě zajímalo, abych si chtěla pohovořit s nějakým vědcem, zrovna včera jsem to říkala, prostě proč nemůžete dát do té šroubovice DNA, tu žabí DNA a stvořit toho tyrannosaura, já bych ho prostě hrozně chtěla zažít. A teď zařazuju na tento seznam nesmyslných věcí, které asi nezažiju. Já chci vidět rodeo s duchem. Já bych prostě potřebovala, kdybyste mi to někdo natočil, jak prostě máte rodeo s duchem. Já to prostě... A pak by mě teda ještě, já mám prostě spoustu dotazů k tomuhle tématu. Jako děkuju za příběh Talmanových, to bylo hezký, ale k tomuhle mám spoustu jako dotazů. Jakože dobře, a ty když teda máš partnera a jako zažiješ teda rodeo s duchem, tak to přece není nevěra, když není vidět, ne? To není, protože to nikdo nevidí. No. Tam dostává úplně jiný význam věta, co oči nevidí, srdce nebolí, protože to nikdy oči neuvidí. No. Mějte se nám krásně, zůstaňte na sobě a naživo, pokud byste měli nějaké zkušenosti se sexem s démonem, dejte nám prosím vědět, potřebujeme vědět víc. Jo. Jo? Tak šťastný Halloween! Yeah. Počkej, udělej to ještě, to je taky... Jak to je? Jak to je? Jo. Miluju. Miluju to.